Slovácká hodinovka v letošním roce vstoupila do jubilejního 20. ročníku. Přestože počasí první májový den závodníkům příliš nepřálo, na start se postavilo celkem 23 běžců. Účast je standardní, protože v okolí je několik závodů na delší tratě, nicméně ten výkon, který zaběhl vítěz Kuba Janíček přes 17 kilometrů, je v tom daném počasí, které bylo větrné, je velice dobrý výkon. Nicméně i výkon druhý, to znamená kategorie na 40 let, ten šel 16 666 myslím, metrů, to je taktéž velice dobrý výkon. A i dokonce nám přišly 4 ženy, to je myslím náš rekord, že vždycky doběžely jedna, dvě ženy, tentokrát byly 4 a i ten výkon té ženy byl velice pěkný. Rekord slovácké hodinovky, který drží z roku 1986 otrokovický běžec Vlastimil Bukovian výkonem 18 602 metrů, se sice Jakubu Janíčkovi nepodařilo překonat, ale i tak byl jeho výsledek 16 069 metrů v daných podmínkách velmi dobrý. V kategorii mužů nad 40 let si pro vítězství doběhl Jan Miškeřík z Lipova a kategorii nad 50 let ovládl Zdeněk Vrága z Rožnova pod Radhoštěm. Také nedělní atletické závody na stadionu v Uherském Hradišti měly velmi dobrou úroveň. Skvělou formu dokázal v memoriálu Františka Minaříka v běhu na 100 metrů domácí sprinter Zdeněk Stromšík, který zaběhl čas 10,65, což znamenalo nový rekord stadionu. Ten výkon je vynikající, jo, tady měl Rabas z dalekého pravěku 10,5 na ruku, že jo, kde se přepočítá 0,24, ale elektronicky měl Jarda Šmotek ze Zlína z roku 2006. A ten rekord měl hodnotu 10,76 a zde dneska běžel čas 10,65, což je nejen rekord stadionu, ale současně je splněný limit opravňujícího ke startu na mistrovství Evropy juniorů, které se koná v červenci v Rajti v Itálii. Zdeněk Stromšík své vítězství na 100-metrové trati potvrdil i na 200, kde svým soupeřům nedal žádnou šanci a jen 900 sekundy mu scházelo k limitu juniorského mistrovství světa. Z dalších výsledků domácích závodníků stojí za povšimnutí vítězství Vlčka na trati 400 metrů a taky Anety Foretové na 200. Součástí sobotních memoriálů byly i závody nejmladšího žactva, při kterých mnozí účastníci poprvé zaklekli do startovních bloků. Jsme zařadili do toho našeho meetingu posledních 4 nebo 5 let, jsme zařadili právě tu kategorii nejmenší, to znamená, to jsou ti mini žáci, předžáci a tady máme ten počet kolem 20, což nás těší.